Milí berani, rok 2026 bude pro vás hodně silný, až jako i hodně emoční. Budete muset vydávat hodně síly a hodně energie, abyste všechno, co se v tomto roce bude dít, dotáhli do konce. A když říkám dotáhli do konce, tak všechno dotáhnout do konce. Nenechávejte nic na potom, protože pak už se k tomu nikdy nevrátíte. V první řadě si dávejte pozor na rovinu lásky, protože v té rovině lásky budete poznávat nové a nové lidi nebo budoucí partnery. Vy, co jste nesezdaní, tak vás teďka čeká seznámení s novými lidmi a můžete mezi nimi najít i nového partnera či partnerku. Vy, co jste ženatí nebo vdané, tak si právě dávejte pozor na milostné románky, které by nemusely úplně dopadnout dobře. Ve zdraví si trošku hlídejte svoje nohy a fyzickou i duševní kondici, protože zdá se, že byste v tomto roce mohli být i jako více vyčerpaní. Ano. V rovině rodiny si urovnejte vztahy s příbuznými, ať nejsou zbytečné konflikty. Pokud jsou tam útoky mířené třeba proti vám, tak se spíš tomu snažte nějakým způsobem vyhnout, protože ono ne nadarmo se úplně říká, že hloupost nemá meze a není možné s ní bojovat, protože hloupému člověku nevysvětlíte význam slova hloupost. Tak hodně štěstí v tomto roce, berani.